Miluji ji z celé duše. Co to říkáš? Nemůžeš přece takhle vtrhnout do kostela. Ale můžu, otče. Je to nejbáječnější žena a já ji miluju. Ta paní je tady, aby se provdala za tohoto pána. Ty jsi příliš mladý a hubený a ostatně jsi zasnoubený, Ignacio. Neměl by se zamilovávat do dam tohoto věku. No, poslyšte, otče, nejsem tak stará. Načo? Ty se taky chceš oženit s mojí babičkou? Dá mi někdo hned teď nějaké rozumné vysvětlení? Ne, Frijolito. Chci si vzít tvoji maminku. Miluju Margaritu z celé duše. Aha, já myslel, že mluvíš o paní Evangelině. Ale otče, myslíte, že bych stál před oltářem a byl tak klidný, kdyby se jednalo o tu, která bude mojí manželkou? Načo? Chceš se oženit s mojí maminečkou? Hned teď uvidíš, pojď. Pouští se do velkého rizika, jestli se to dozví Francisco. Ten tady není. Margarita Ignacia miluje. Ano, vím to. Ale Francisco oznámil svou svatbu za 3 týdny. Ze 3 týdnů uběhl 1. To znamená, že za 2 týdny bude na tomto stejném místě další svatba. Nebude se ženit. Pamatuj. K sňatku Franciska s Margaritou nikdy nedojde. Vezmi si mě. Ne, zbláznil jste se. Provdám se za vašeho bratra. Ale jeho nemiluješ. Miluješ mě, nezapírej. Ne, ne a ne. Ano, ano a ano. Vezmi si na čo, maminečko. Tak může mi teda někdo říct, koho mohu nakonec oddat? Ať zvednou ruce. Podívejme, koho tady máme. Jsi stejná. Vy jste ji přivedla? Doufám, že ti to opětovné setkání nevadí, Lukrecie. Vždycky jsem věděla, že se zase uvidíme. Já vám můžu vysvětlit, proč je Viktorie v tomhle domě. Vy se snad také zabýváte čarodějnictvím. Ne. To je moc špatné. Mám vás vyhodit. Ne. Chcete ztratit práci? Ne, paní, prosím vás, Tak dobře. Tedy to uděláme takhle. Vy zapomenete, že je ta paní tady. A já si nebudu pamatovat, že jste jí sem přivedla. Už jsem na to zapomněla. Odejděte. Neměla jsi se vracet. Ne, já si vás nevezmu a teď kazíte svatbu mé matky. Dobře si uvědom, jakou máme příležitost. Půjdeme k oltáři už za pár minut a odejdeme jako muž a žena. Co pak vy to nechápete? Mezi námi žádný sňatek nebude. Nenechám se odbít. Co říkáte? Říká, že se nedá odbít, maminečko. Můžeme s tou hloupostí už skončit. Vy už mě nechte být. Poslouchej mě. Myslíte, že zlomím vašemu bratrovi srdce? Já se jen tak nevzdám. Víš co? Poznáš jiného nača. Teď poznáš super nača. Ano. A já budu super načito. Super načito a super načo tě získají. Buďte už oba sticha. Myslím, že se na tebe moje maminečka rozlobila. Tebe taky hubuje? Promiňte, že vyrušuji, ale mohli bychom pokračovat v obřadu. Ale samozřejmě, Done Pedro, ano, samozřejmě, pokračujte. No, děkuji. Čase. Budu o tebe bojovat. Jdeme, super načito. Co chceš? Peníze, které dluží za služby, které jsem ti poskytla. Zmizela jsi bez zaplacení, Lukrecie. Potřebuji čas. To samé jsi říkala před lety a odjela jsi. Já jsem byla zoufalá. Byla jsi moje jediná přítelkyně. Přítelkyně a učitelka. Naučila jsem tě všechno o čarování. Vzpomínáš? Dala jsem ti 2 poklady. Dej mi čas. Dám ti ho, ale budu hodně blízko. Nezapomínej.
Dcerám se daří dobře? Chantal, ano. Corina zemřela. Upřímnou soustrast. Kéž by byla v nebi. Protože ty a já půjdeme do pekla. Jenom jestli už teď nelituješ, teď si jistý, jako... Slušíme. Moc vám děkujeme. Gratulujeme. Gratulujeme. Já jsem plakala. Děkuji vám. Blahopřeji. To bylo tak nádherné. Co je? Hodně štěstí. Ale proč se nechceš vdát za Nača? Protože tohle jsou záležitosti dospělých. A já se nechci vdát. Protože se nevdám a je to. Odpusť mi to. Nechtěla jsem s tebou takhle mluvit. Odpouštíš? No tak, miláčku, odpusť mi to. Jestli ti odpustím, vdáš se za Supernača, maminečko? Ano, maminko, ano? Nepřehlížej mě. Prosím. Prosím tě, na kolenou. A od kdy? Od kdy co? Od kdy cítíš to, co říkáš, že ke mně cítíš? Hodně dlouhou dobu jsem nic neřekla. Ale poradila jsem své dceři Corině, že jsi muž, za kterého se má pravdat. Proč, Lukrecie? Abych ti byla nablízku. Slíbila jsem si, že nic neřeknu. Nikdy si to nevěděl, nikdy. Ne, nikdy. Takže, když holčička umřela, proč bych ji nemohla nahradit? Protože je to proti božímu zákonu. Lukrecie. Tvoje ruka mě vzrušuje. Prosím tě. Nedívej se na mě jako na muže. Dívej se na mě jako na zetě. Ty si myslíš, že bych s tebou šel do postele? Ne. Tak co, Lukrecie? To nemá smysl. Láska může všechno, Francisco. Láska, kterou k tobě cítím, je skála, která během let stvrdla. Doufala jsem. A stále ne, doufám. Ne, Lukrecie, prosím tě, nedělej to. Radši se půjdeme spolu pomodlit. Ty si nezasloužíš peklo za tuhle úchylku. Já netrpím úchylkou, to ty se ženíš s někým, kdo není z naší láska vrstvy. Láska nespočívá v penězích. Láska nespočívá ani v příbuzenském vztahu, Francisco. Láska se nedá přivolat. Buď k ní dojde, anebo ne. Za 2 týdny se žením s Margaritou. Jidaš dal polibek a zradil. Pamatuj na to. Jak ti je, mami? Jsem tady. Soustřeďuji nenávist. Ta služka? Ano, ta služka. Ta samá, kterou ty povzbuzuješ, aby se vdala za mého muže. Zrádkyně! Mami, děláš mi starosti. Trápíš se. Nejsi jako dřív. Tvoje láska k Franciskovi je chorobná a zničí tě. Zrovna ty mluvíš o chorobné lásce. Ty, která si udělala cokoliv, abys byla s Ignaciem. O čem to sakra mluvíš? Moje svatba bude za 2 týdny. Svatba nebude. Sňatek nebude, rozumíš? Jak tomu zabráníš? Zrádkyni, nesděluji svoje plány.
Potřebuji telefon toho muže. Nevím, kam jsem ho uložila. Jak se jmenuje? Jaký muž? Ten tvůj milenec. Nebo jsi zapomněla, že se občas válíš v jiné posteli? Nedám ti, Gregoriu, v telefon, když mi neřekneš, na co ho chceš. Tak dobře. Tvůj snoubenec se dozví, že má syna. To neuděláš! Samozřejmě, že to udělám, když mi nedáš ten telefon. Jak se asi bude tvářit načo, až se dozví, že to děťátko neexistoval. Jsi tak špatný člověk, mami. Řekni mi, kdy ti tvoje dceruška něco odepřela? Hodná holčička. Dobrá, tak já navrhuji přípitek na Doňu Evangelínu a Dona Pedra. Ano, Pedro. Pedro, mluvte, no, cože já? Jasně, no, odvahu. Jasně. Pedro. Dobře, já jaksi nejsem řečník, ovšem, když na tom trváte, tak... No tak, nenechte se prosit, pusťte se na toho.